Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu B-Boyingu. Dneska si ukážeme základní kroky ve footworku, budou to stepy. Začneme od one stepu, až se dopracujeme k six stepu. Držím palce, jdeme na to. První krok, který si ukážem, bude one step, neboli coffee grinder. V češtině mu říkáme kafe mlejnek. Budeme, jak už jsem pravá, začínám pravou nohou, leváci levou. Takže začínám pravou nohou. Pravá doputuje k levý noze. Budu se snažit, čím rychleji ten krok budu umět, tak ať ta pravá noha nebo ta levá noha tou nohou, kterou točím, tak aby byla co nejvíc proplá. Jo? Takže doputuje k levý noze. Tady si pomůžu rukama. Budu nadhazovat zadek a levou nohu. Protáhnu pravou a pojedu další kolo. Tak, nadhodil jsem, jdu další kolo. Furt jsem tady nějak opřenej. Furt si pomáhám těma rukama. Takže, když pojedu další kolo, tak musím dávat pozor na ty ruce. A nadhazuju je, abych uhl tý noze, jo, kterou točím. Tak, jedu další kolo, zase jsem se dostal k levý noze. Opět nadhazuju zadek, levou nohu. A protáhnu pravou, tedy další krok. Jo, takhle to máme v rychlosti, můžeme pokračovat. Two step dva kroky, říká se mu i mini swipe. A už je trošičku složitější. Musíte si to nějak dostat do hlavy, abyste to pochopili, ale není to nic náročného. A za začátku vám to ukážu z boku. Tady vlastně a musím se zapamatovat, že vždycky musím mít nataženou nohu u ruky, kterou mám opřenou na zemi. Jo? Takže v mém případě tady u té pravé nohy budu si pomáhat druhou rukou, budu nadhazovat zadek a potřebuji se dostat na druhou stranu. Že nadhodím zadek, nohy dostanu do vzduchu a prohodím je, jakmile se budu dostávat na druhou stranu, dozadu. Jo? Takže tady bude druhá ruka a prohodím zase na levou nohu. Opět mám levou ruku s levou nohou. Tak, abych ten krok opakoval a zase se dostal na druhou stranu, tak tady ty nohy prohodím, prohazu, opět zase mám nataženou pravou, takže musím dát prohodit i tu ruku, že si tam dám pravou ruku a zase budu nadhazovat ten zadek, prohazovat ty nohy, aby se dostal dozadu. Jo? Takže pomůžu si i tou levačkou, pravačku prohodím, dám tam levou ruku. Jo? Zase se na druhé straně prohodím. Jo? Tak, takhle to bylo trošku rychlosti. Ukážu vám ještě dopředu. Takže pravá noha, pravá ruka, potřebuji se dostat dozadu, dát tam zase levou ruku, levou nohu. Jo? Prohodím, jedu zase na druhou stranu. Takže hop, prohodím. Jo? Tak, raz, dva, jakmile prohazuju zase, raz, dva. Three step, budeme začínat tyhle pozici a budu začínat na pravou stranu, levou nohu kopu vnitřkem a k pravý ruce, jo? Nekopu do té ruky, ale kopu je vlastně do boku, tak abych se dostal na tu pravou stranu. Takže levačkou, a když jsem skočil pravou nohu, jakmile se dostanu na bok, prohodím nohy, budu prohazovat zase ruce, jo? Zase mám nataženou pravou, mám tam pravou ruku, přidám i levou a dostanu se do té pozice, kde jsem začínal. Jo? Takže jsem tady, zase levá noha, pravý ruce, raz, prohodím, dva, přidám ruce, tři. Jo? Raz, dva, tři. Three step už umíme, pokračujeme four stepem.
stejná pozice jako při tristepu. Budu kopat levou nohou v pravý ruce, zase úplně to stejný. A levou nohou přitom i kopu nechám nataženou a pravou nohou budu poskakovat dvakrát. Hned se ukáže, že levou kopu za pravou a jdu. Raz, dva. Tady prohodím. Takže tu máme to tři. Samozřejmě mám zase nataženou pravou, pravá ruka a pokračuju pravou dozadu. Pomůžu si s tou levou co nejvíc švihnu, aby se dostal do té stejné pozice a pokračoval dalším krokem. Takže švihnu dozadu a tady pokračuju znovu. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Jo? Ukážeme se ještě v rychlosti. Raz, dva, tři, čtyři. Tři, čtyři. Tři, čtyři. Jo? Five step. Začínáme ve stejné pozici. Budu začínat na pravou stranu levou nohou. Levá noha bude v pravý ruce. Půjdu první krok, takhle na bok. Pravá noha mě podkopne levou. Levá rovná, tady si prohodím ruce. Pravá noha půjde v levý, zase ji obejme. Levou nadhazu, nechám ji pokrčenou. A pravou tam vykopávám, dostávám se do té stejné pozice, tak abych mohl začínat dalším kolem. Takže levou nadhodím, pravou hodím až dozadu do té stejné pozice. Takže umůžu zase, přidám si druhou ruku, nadhazuju a mám pátý krok. Znova, raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo, začínám dalším kolem, raz, dva, tři, čtyři, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak, six stepů si dávám o jeden krok navíc. Stejně pak to jde dál, sedmi stepy, osmi stepy, devíti stepy, vždycky tam dávám o krok navíc. A už se to moc neliší, jo? Vždycky je třeba jináčí začátek nebo konec, vždycky tam přidám o jeden krok navíc. Tak, six step, zase opět začínám úplně to stejné, co five step, liší se akorát tím konečným krokem. Takže stejný, co five step, levá noha, pravou podkopnu, levou dorovnám, prohodím si ruce, pravá jde k levý noze. Teď v tom five stepu jsem vlastně nadhazoval tu levou a nechal jsem pokrčenou, pravá šla až dozadu. A tady při tom six stepu levá jde dozadu, pravá dorovná. Levá, pravá, jsem zase tam, kde se začínám, můžu pokračovat dalším kolem. Takže levá, podkopnu, dorovnám a jdu dozadu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Zrychleně. Tak, mám hotovo. Stepy ve footworku máme hotový. Je to za náma. A doufám, že vám tady to video pomohlo, že se vám líbilo. Jinak dál sledujte naše videa na stránkách Aktivu střediska volného času, Facebooku, YouTube. Budu se těšit zase příště. Mějte se krásně. Ahoj!